Plzeň vstoupila do nové sezony s kalpem mistra 3-1. Pane Kořínku, jak byste oznámkoval výkon svého týmu? Výborný výkon, dobrý vstup do zápasu. Ve třetí třetině Třinec má silný mužstvo a my jsme se zbytečně nechali vylučovat, takže Třinec snížil, dostal se do tlaku, ale zvládli jsme to a dobrý výkon naší strany. Hlavně v těch prvních 40 minutách jste působili tak jako zdravě agresivně. Takhle se bude prezentovat Plzeň v této sezóně? Přesně takhle se chceme prezentovat. Agresivní hokej, nátlakový a s hodně velkým tlakem do brány. Bylo jasné, že do té třetí třetiny oceláři vletí. Co jste říkal hráčům a jak to podle vás zvládli? Čekali jsme to, tam ve druhé třetině byla pasáž ke konci, kdy zbytečně jsme ztráceli puky ve středním pásmu, nedostávali jsme ven z našeho pásma puky a hráli jsme jako hokej nahoru dolů, což Třinec chtěl a měl tam šance, takže po druhé třetině jednoduše dostávat to ven, co nejvíce udržet na puku u nich pásmu. Kredit celý tým, přesto se nemohu zeptat na Adama Benáka. Jak se vám zamlouvala jeho extraligová premiéra? Zvládl to dobře, potřebuje čas se sílit, ale zvládl to dobře, je to pro něj těžký, samozřejmě je mladý kluk, ale pracuje na sobě, takže má to před sebou. Pane Kořínku, děkuji vám za rozhovor.